Představ si, že doma vytáhneš všechny kabely a elektřina k tobě poteče vzduchem. Zní to šíleně, ale přesně tohle se právě povedlo vědcům ve Finsku. Vědci z univerzit v Helsinkách a Oulu dokázali přenést elektřinu bez jediného kabelu jen vzduchem. Použili k tomu zvukové vlny a laserové paprsky. Můžeš si to představit jako Wi-Fi, akorát místo internetu přenáší elektřinu. A jak to funguje? Do vzduchu vyšlou ultrazvukové vlny, které vytvoří neviditelné kanály. A těmi pak elektřina putuje z jednoho místa na druhé. Představ si to, jako kdyby někdo posadil blesk na koleje a poslal ho přesně tam, kam potřebuje. Žádný kabel, žádný dotek, jen elektřina, která řízeně letí vzduchem. Zatím je to všechno ve fázi laboratoře. Ale až se to dostane ven, představ si ten svět. Mobil, televize, auto, cokoliv na elektřinu se nabije na dálku, úplně bez kabelu. A to není všechno. Stejní vědci teď pracují i se světlem. Vyvíjejí výkonné lasery, které dokážou elektřinu bezpečně poslat na velkou vzdálenost. To se hodí třeba tam, kde jsou kabely nebezpečné, například v jaderných elektrárnách. A jiní výzkumníci zase sbírají rádiové vlny, které už teď létají všude kolem nás, a zkouší z nich vyrábět energii. Takže to vypadá, že Wi-Fi budoucnosti nebude jen na internet, ale i na elektřinu, zvuk a světlo. Tak schválně věřil bys, že jednou nabiješ mobil na dálku, úplně bez kabelu? Napiš mi do komentářů.